Věnováno všem odvážným. SPI International uvádí Parta mimo zákon. Co? Stačí. Ahoj. Víš co? V noci se mi zdálo, že letím vedle tebe, nad oceánem. A z ničeho nic byla pod námi loď. Sletěli jsme níž a v loďce byl člověk. Můj táta. Snažil jsem se upoutat jeho pozornost, ale on mě neviděl. Chtěl bych lítat jako ty. No tak už jdeme. Měj se! Jsi raní ptáče, Nikolasi. Využij toho, že máš letní prázdniny. Jasně, to dělám. Počkej. Dík, pane Sinclaire.
Nikolasi. Zavřeli to. Vypadá to tak. Kdo to udělal? Majitel pozemku nejspíš. To hřiště patří všem. No, ve skutečnosti patří hlavně obci. Ale obec jsou všichni. Počkej. A tady je to. Páni. To vymyslel tvůj táta. Kdy? Když mu bylo jako tobě, s kamarádama. Přísně tajný vchod. Měli zadarmo fotbal. Bylo to drahý? Raději si šetřili peníze na zmrzlinu. A proč? Proč jsi mě předtím nevzbudil? Proto. Tak pro co? Protože z tebe táhnul alkohol. O tom si povíme, až vyrosteš. Jsou to blbci. Jak ses tam dostal? Jak asi, přelez to. Co když nás chytěj? Půjdem do vězení. A? Budem parta zločinců. Ukáž. Počkej, zbláznil ses? Klídek, jsou to jen housle. Jen housle? Víš, jakou mají cenu? Stokrát větší než tvoje baseballová rukavice. No a co? Myslím, že radši půjdu na hodinu. Šogune, počkej, počkej! Podívej se pod tribunu. To je skvělý. Můžeme hrát, je to uprostřed hřiště. Myslím, že budeme potřebovat buldozer. Musíme se schovat honem! Teď není čas poslouchat muziku. Má muzika je fantastická a taky holistická. Jsem fanatik a pozor, mám z toho tik. A co jde? Potřebujem pomoct. Tak pomoct, aby to nebylo moc, já se ptám proč. Pro slepičí kvoč. Jaký kvoč?
Ty jsi Pako. A ty jsi otravný. Tak o co jde? Jde o... Jeremy je troska, to ta jeho vodka, a nejenom dneska, život je agonie. Pěstuje magnolie. Jdeš do vody? Ne, ne. Pojď, voda je bezva, fakt. Mýval jsi to rád. Vždycky se s námi koupal. Nechce se mi. To kvůli tátovi. Ne. Pomůžeš nám? Potřebujem uklidit baseballové hřiště. A budu moct taky hrát? Jasně, zařídím to. Tak jo. Uhni přece. Hoď se do klidu. Zamčený. Zamčený na řetěz. S takhle velkým zámkem. Ale proč to udělali? Nechtějí nás tam, to je vše. Vše, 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 vše. Oni se snad zbláznili. Nezbylo nám, než přelíst plot. Nebo prolíst tajným vchodem. Je tam tajný vchod? Jen takhle velký. Jak tak koukám, ty bys neprolez. No, co budem dělat? Nemůžem nic. Měli bychom hrát fotbal. Na ten nepotřebujeme hřiště ani pálky. Počkej! Můžeme udělat dvě věci. Zkusit se najít jiný hřiště a bojovat. To nechápu. K boji se musíme sjednotit. Přesně, solidárnost. Jo, solitér. Ne solitér, solidárnost. Já vím. Je nás teď 7. Počítáš jí? Hele, nebuď sexista. Sexista, věc jistá, je artista. Potřebujeme něco jako armádu. Nepotřebujeme armádu, potřebujeme baseballový tým. Tati, na co jsi myslel před nadhozem? Je nutný se soustředit? Ve škole jsem nedávno nadhazoval. A fakt jsem se snažil. Ale myslel jsem na pizzu. Prohráli jsme. Kluci byli dost naštvaný, ale já taky. Můžeš toho nechat? Táta a máma už spějí. Chceš je zbudit? Tak přestaň hrát. Nemáš hlad? Ne, ne, ne. Musíš jíst. Nebo se nebudeš moc soustředit. Když se nesoustředíš, nelítáš. A když nepoletíš, neseženeš si žádný jídlo.
pak se vrátíš sem. Ale co se stane, když tady nebudu? Třeba budu mrtvej. Co bys dělal? Doufám, že bys si na mě aspoň vzpomněl. Rychle, musíš pryč. Jsi paličák. Neslyšela jsem tě v noci přijít. Hotel byl plný pitonců. Končila jsem v 11. Nemáš toho už pokrk? Mám snad na výběr? Za rok to pochopíš, až budeš potápěč. Já nebudu potápěč, budu makat na dědečkově lodi. Přestaň vykládat pohádky. Nedávno jsem ho viděl. Pořád mu sekáš trávník? U přístavu. Usnul na lavičce, nebylo ještě 8. Asi se budí, jako když rybařil. Jak vypadal? Táhl z něj chlast. Mámě to neříkej. Být, mami. Táta je mrtev už 2 roky, je čas, aby pochopil. Čau, Vontone. Nejdeš na housle? Ten kluk mi začíná líst na nervy. Jsem tady. Tady jsi špatně. Školka je tamhle. Musel jsem. Nepustili by mě. Už to máme hotový. Lepší pozdě než vůbec. Ahoj. Ahoj. Kolik je tomu psovi? Mám ho teprve 2 dny. Dřív jsem nevěděl, že existuje. Jak jsi ho pojmenoval? No Cleo, samozřejmě. Tak, konec přestávky. Teďka, ty klády. Moc těžký. Tak jo, všichni na jednu stranu. Co zas, co to dělá? Jo, bezva. Tak dobrý. A dolů. Fajn. Dobrý. A jedem. Víš ty, že? Někdo to má tady a někdo to má tady. A co? Teď otočit. Thank you.
Bude mít rozbitou pusu. V pohodě? To radši pusu, než pravou ruku. Aha. Tráva je hrozně vysoká. Já to věděl. To bude chtít ovce. Bude to chtít ovci. Ta nás spasí, pak spustíme akci. Protože je to dálka, dřevěná pálka a to je moje šálka. Jo! Nikolasi, jsi to ty? Co tu děláš? Nic. Šel jsem kolem, protože nějak nemůžu spát. A to kolo jsem neviděl. Nepůjdeš dál? Pojď. Máma ví, že jsi tady? Nic jí do toho není. Aha. Chceš něco k pití? Myslím, že mám Pepsi. Jenom vodu. Co bys rád? Nic. Vyklidili jsme to hřiště. Začali jsme zas hrát. Riskujete. Tam nesmíte. Dědo, ty a táta jste mi vždycky říkali, abych se nebál, když vím, že jsem v pravu. A že se nemám vzdávat. A nemám nikdy říkat nikdy. To jsem říkal. Ale nejsi tady v tuhle noční hodinu, abys mluvil o baseballovém hřišti. Co chceš, Nicky? Nic. Chceš mluvit o tátovi? Máma říká, že to byla tvoje vina. Ha. A ty?
byl jsem vpředu na můstku. Ta bouře přišla tak hrozně náhle. Netušili jsme to. Něco ti povím, Nikolasi. Jsi velký, abys to chápal. Smrt vlastního dítěte je to nejhorší v životě. Bolest nikdy nepomine. Nikdy neříkej nikdy, dědo. Víš jistě, že tu sekačku musíme vrátit? Ani si nevšimne, že mu chybí. Řekl jsem, že si ji půjčíme. To bylo dobrý. Jo, dobrý roule. Jdeme, Niky. Běž, běž. Ano. Paráda, Kejko. Pozor tam. Utíkej, utíkej. Dělej, pohyb, šoupni to tam. Bacha! Cecil! V 11, nezapomeň! O půlnoci! Ne, v 11, jak jsem řekla. Mami, já nejsem dítě. Nejsi ani dospělá. Všichni jsou venku do jedný. To je pravda, mami. Nepleť se do toho, Nikolasi. Zítra mám volno. Ty dokážeš naštvat. Pozor na pusu! Zkusím to spravit. Tátovým nářadím. Nedělej si starosti, miláčku. Někoho seženeme. Mohli bychom říct dědovi. Víš, že s ním nechci mluvit. Proč se o něm zmiňuješ? Udělal by to zadarmo. Je to opilec, Niky. Nikdy se nepotácí. Nemusíš padat, abys byl opilec. On na té lodi nepil, víš? Před tou nehodou nepil. Je nešťastný. Je to starý blázen. Pojď, jdeme dovnitř, pustíme si film, udělám popcorn. Pojď!
je bláznivá. Nikdy nezmění názor. Já jsem aspoň objektivní. No, vždycky taky ne. Člověk si občas musí postavit hlavu. Tak, dobrou noc. Když jsi nadhazovač, jsi jako kapitán. Musíš být vždycky nejlepší. Někdy je to bezva a opravdu mi to jde, ale někdy taky ne. Složil jsem je tamhle. Jsou to těžké klády. Kdo to byl? Nechápu, nejsou tu žádný stopy. Kdo to posekal? Samo se to neposekalo. Vím, komu patří ta sekačka. Zdravím. Čemu vděčím za tu čest? Pane Bodro, váš humor u mě nepadá na úrodnou půdu. Kde jste to našli? Nedělejte hloupého, na baseballovém hřišti. Cože? Na baseballovém hřišti? No ano, na baseballovém hřišti. Co děláte? Dobrovolnou činnost pro obec? Tráva byla takhle... Vyklády? Staré krámy? O to vám jde? A s kým jste to dělal? Protože sám určitě ne. No teda... Ale... Řekni mi, Fabien, co je to za nápad přeměnit baseballový hřiště na skládku? Nebylo využívané, takhle aspoň k něčemu je. Pro děti najdeme jiné místo. Dali jste tam zámky, aniž byste se zeptali? Jak pak máme... vzpomínat na naše město. O čem to mluvíte? O starých lidech. O těch, co před 30 lety pomáhali to hřiště vybudovat. Mluvím o tvým tátovi. Mého otce do toho laskavě nepleťte, pane Bodro. Je pravda, že tu dříve žilo víc lidí, ale to je pryč. Možná je to smutné, ale taková je realita. Hřiště je staré a k ničemu. Když jsme staří, tak jsme k ničemu, holčičko? Neříkejte mi holčičko, nejsme ve středověku. Myslí. Ta starý lidi chceš-li zůstat starostkou. Hřiště je zavřené. Definitivně. Konec. Jasné? Sakra práce. Nadhazovač. To prostě nemělo chybu. Ne, fakt, poslouchej. Špatně to hodil a ten polic... Luci, to je hrůza, pojďte se podívat. V životě jsem neviděla nic tak velkýho. To se mi snad zdá. Přivaž tu Klea. Zůstaň. Tohle už přehnali. Kdyby tu aspoň nechali klíče, popojil bych. Umíš řídit? Jasně, otočíš klíčkem a šlapneš na plyn. Není to automat. No a co? To bylo schválně. Postavili to tam, aby nás vytočili. To jsou blbci. Ale my to nevzdáme. Jasně, že ne. Musíme přijít na to, jak to dostat pryč. Co výbušniny? Jako v akčním filmu. Chlupci.
nebo to rozebrat. Přeskočilo ti? Nemáme ani nářadí. Stačil by acetylenový vhořák. Co je to tylen? Neví, o čem mluví. Acetylen. To je plyn používaný ke sváření. Troubo. Drž hubu. Hele, nechte toho. Nedá se nic dělat. Najdeme jiný hřiště. Kde? Je to naše hřiště a my se odsud nehneme. A tohle? Co s tím uděláme? I kdyby jsme to nějak dostali pryč, dají sem něco dalšího. No a co? Dáme to taky pryč. Nakonec jim to dojde. Ono jim to dojde. Že to tak nejde, pak je to přejde a o to jde. Jestli bude takový celý léto, já končím. No tak, Raule, nemůžeš nás takhle zradit. Cleo, zůstaň, sedni. Budem hlasovat. Dobrý, Nicky, hlasujem. Hlasujem, jestli zůstanem nebo odejdem. Kdo chce zůstat? Kdo chce odejít? A s tebou, Nicky, to budou 4-3 pro odchod jinam. Počkat, můj brácha nehlasoval. Ten nemá hlas. To teda má, říká se tomu demokracie. Simone, chceš zůstat nebo jít jinam? Já chci mít to auto tady. Blbá demokracie. No a co? Pojď, Simone. Kluci, někdo ukradl tu sekačku. Dědo, musím ti něco říct. Vážně? Máma si to rozmyslela? Zve mě na večeři? Jde o tvou sekačku. A co je s mojí sekačkou? Seká skvěle. O to nejde. Tak o co? Chtěli jsme si jen půjčit, přísahám. Jestli si chceš půjčit, mě to nevadí. No. On je asi někdo ukrad. Tak. Doufal jsem, že mi posekáš trávu. Kdo jí vrátil? Starostka. Myslíš si, že jsem to hřiště posekal já? Něco pro tebe mám. Je starý. Patřil tvému otci. Vidíš, nakreslil na něj motýla. Byl dobrý nadhazovač? Nejlepší tady. Ale tvrdohlavý je jako mezek. Jako já.
Zkoušíš si knucklebowl? Jo, je to těžký. Chce to soustředění. Ty jsi dělal dlouho, kouče, vidí, dědo? No jo. A jaký to bylo? Myslím s ostatními hráči. Říkat jim, co mají dělat. Občas těžký. Víš, nejde to vždycky, jak chceš. Můžeš být lídr a přitom se chovat demokraticky? Nechoď vždycky proti proudu. Občas musíš přijít s argumenty. Vždycky existuje řešení. Tak jo, dej mi tu rukavici. Šapně to sem. Nikdo z nás si to nerozmyslel. Jsme tam, co včera. Musí tady být i jiná místa. O jednom vím. Dobře, ven s tím, Nicky. Bčko na pointu. Co jsou turisti? Hned zatím je velká louka. A vždycky se můžeme vrátit, až se zbavíme toho hasičského auta. Není tam síť. A je to velký asi jako krabice od bot. Od bot. Robot. Vždycky kromě sobot. Jo. Je to na konci světa. Tygře, není to ani 10 minut od našeho hřiště. Ha, to ti prospěje. Ty máš tak co mluvit, tlusťochu. Ty nechodíš, koulíš se. Dost! Přestaňte! Nechte toho! No tak, dost! Tygře! To stačí! Přestaňte! To by stačilo! Hudba uklidňuje duši, ne? Tak co, Nicky? Nestrkej! O tom místě víš. Mám špiony všude. Co to je? Vykulíkování. Věděl jsem, že to nebude jako naše hřiště. Zase jsme se nepohnuli. Vytáhnem ty kolíky. To bychom byli zločinci. Potom je tam vrátíme. Už zas pracovat? Kdy budeme hrát? Život není jen o hraní, víš? Hele, kdo to je?
Netuším, možná turisti. Čau, tady nemůžete hrát. Nesmíme tu hrát? Nesmíte? To nevím. Ale prostě to nejde. Chtějí tady stavět bazén. My hledáme místo na baseball. My zase místo na fotbal. Na ten evropský, víš? Páni. Já jsem Ingrid. Já Ricky, říkej mi Tygr. Jako ta šelma. Já jsem ze Švédska. A ty odkud? Já nejsem turista, žiju tady. Líbí se ti tu? Leto je bezva. 3 měsíce prázdnin. Páni. Možná to tak nevypadá, ale chce to pořádně se soustředit. Ale ta malá pirueta, co nadhazovač před hodem vysekne, to je ujetý. To není žádná pirueta, je to pohyb. Přesně v souladu s gravitačním zákonem, setrvačností, odstředivou sílou a soustředěním. Když to říkáš... Je to energie, co vymrští míč. A pak v poslední chvilce může dát míči faleš, aby pálkař netrefil a míč přistál v lapačce. V lapačce? To je jako, že míč skončí v rukavici chytače. Kámen, nůžky, papír. Fajn. Jedem. Bot? Házej! Ne, co jsem říkal? On to taky dělal. Řekl jsem ti, že je brankář. Ten může. Klídek. Aha. Hezky, do toho Jak to, že on může sáhnout na míč a nikdo jiný ne? Nebezpečná. Time out. Nemůžeme dát pauzu. Baseball se mi líbí víc. Mně taky. Nevadí, už to bude končit. Co, kam jdete? S tímhle to máš lepší. Díky. Navleď si to takhle. Tak. Zkus tohle. Ne, na levou ruku. Pravou budeš házet. Jo. Počkej, koleno nedávej na zem. Míř na rukavici a soustřeď se. Celou tu dobu udržuj váhu na zadní noze. A pak přední nohou švih a hoď míč. Zkus. Ingrid. Nevadí. To zvládneš, Gustave. Slušný, skoro si to dal. Do toho, Horáci, odpal to. Jo, viděli jste to, lidi? Můj míček. To je toho, o míček míň, máme jich spoustu. Ne, ne, ty to nechápeš, o ten nesmím přijít, byl mýho táty. Tak já tam pro něj skočím, o nic nejde. Chceš jít pod mola? No a co? To znamená, že tam jdu sám? Tak dobře, jdeme tam všichni. Ale vy tři počkáte tady. To není fér, já umím plavat. Ty tu zůstaň s nimi. Ale proč já? Protože ty máš k dětičkám nejblíž. Pojďte za mnou. Nemůže být daleko. Šel ke dnu, určitě.
Bejsbolový míč se nepotopí. Leda bys ho přivázal k podkově. Jo, jasně. Bacha na tu vlnu! Chyťte se něčeho! Au! Jsi v pohodě, tygře? Stalo se ti něco? Ne, v pohodě. Špatně jsem šlápnul. No. Hele, vidím ho! Tamhle je! Somet Bandor. Somet Bandor? Miluju. Jok Elskar. Jok Elskar? Pláž. Stranden. Jok Elskar Stranden. Jok Elskar Stranden. Jo. Než mu umřel táta, Niky trávil celý léto ve vodě. Býval tam celý den. Tohle bylo poprvé po dlouhý době. A vidíš tamhle ten ostrůvek? Dokázal doplavat tam a zpátky. Co se mu stalo? Utopil se. Byl na rybách se svým otcem, Nikovým dědou. Přišla bouře a on spadl do vody. Když Niky hodí míč, ten letí hezky. Když si pomalej, nedotkne se tvý pálky, ty otočíš se zpátky. Change-up, singer, fastball, folkball, curveball, highball, lowball, deadball a crowball. Dobrý, ne? Bach to není, ale i tak je to dobrý. Vím, že se táta nevrátí. Nikdy. Ale někdy mám pocit, že stojí vedle mě. Když nadhazuju, myslím na něj. Chápeš, ne? Jako ty. I když tě nevidím, seš tam. Budeš mít skvělou kondičku. Potřebuju pomoc, Teo. Ha, chceš na odvykačku? Než si vtipnej, já mluvím vážně. Tygře, dupni na pedál a pohni pákou. Co? Máš sešlápnout spojku a dát tam neutral. Nemůže mluvit jasně jako všichni. Vždyť není zdejší. No a co? Ty jsi Japonec a rozumím, co říkáš. Tygře, od prvního setkání ti říkám, že jsem Číňan. Číňan. To je fuk, ale rozumím všemu, co řekneš. Protože jsem se učil od kluku jako ty. Teď pojďte všichni sem. Připravte se. Taháme všichni najednou. 3, 2, 1, teď! Tahejte! Zvládneme to! Vydržte! Nepřestávejte! Do toho! Už to jde! Tahejte!
Ještě, ještě! Ano, ano! Jede! Taháme! Ano! Jede to! Nepřestávejte! Jo, nepřestávejte! Jedeme, jedeme! Jo! Schovejte se! Všichni pryč, všichni pryč! Řekl jsi mi, že jich tu je celá banda. To je můj děda. Je automechanik? Rybář. Jděte sesty! Dávejte pozor! Věděla jsem, že něco kujete. Neměla jsem pochybovat. Ale tohle vám neprojde. Obec vás bude pokutovat, pane Bodro. Fabien Kouturová, nevychoval jsem tě, abych poslouchal, jak plácáš nesmysly. Ale táto, nepleť se prosím tě do toho. Tohle je mezi obcí, radnicí a mnou. To, co děláte, je nezákonné. Teď jsme opravdová banda zločinců. Dobrá, tak odejdete? Vezmete sebou všechny děti a smažu to. Ne. Nejdřív to vysvětlíš. Táto, co mám vysvětlovat do háje? Do háje, to je něco jako sakra práce. Co přesně tady chcete udělat? Smetiště. No, zbrklé závěry. Posloucháme, Fabien. Obec potřebuje místo, kde by mohla skladovat svoje vybavení, to dobře víte. A občané mají dost toho, jak se věci kupí kolem radnice. Podpoříme turistický ruch ve městě, které je moderní, pořádné a čisté. Fabien, tyhle proslovy si nech pro svoje voliče. Pověz nám jednu věc. Proč baseballový hřiště? Za prvé, je to jediné volné místo. A za druhé, ničemu neslouží. To není pravda. Za prvé myslím, že se nesnažíte najít vhodnější prostor. Nemám pravdu? A za druhé, jak vidíš, hřiště užívají ty děti. Tati, nezastavíš vývoj, protože si pár dětí chce házet míčem. Prostě jim najdeme jiné místo a je to. Ne, ne, ne. To nechceme. Ty tribuny a ploty jsme stavěli my. Pravda, Jeremy? Jo. Byla to chlouba města. Každou neděli se zaplnili. A 7 let byl náš tým dokonce mistrem provincie. A ty teď chceš jít a zničit, co jsme udělali. Hřiště spustlo, na tribunách nikdo není. Tady baseball nikoho nezajímá. Hej, nás baseball zajímá. Kdyby se tribuny zaplnily, co pak? Řekla bych zázrak. A rozmyslela byste si to potom? Kam ti míříš? Když vám ukážeme, že lidi mají zájem chodit na baseball, vrátíte nám hřiště? Říkáš, že zaplníte tribuny? Přesně tak. Přesně tak. Baseballová sezóna? Ano. Ano. Ale když to tady nezaplníte, už sem nikdy nevkročíte. Ale když ano, zrušíte plány se skládkou. A ty a vaše obecní rada začnete pracovat na obnově těch tribun a udržování hřiště. Dobře. Takže platí. To se nám nepovede.
To se jí? Co je to? Otevři okno. Proč? Proto. Teda. Dobrý. Mluvím s ním. Co mu říkáš? No, všechno možný. Co třeba? Na co myslím? Místo deníku to říkám jemu. Mluvíš s ním o mně? No jo, určitě. Mám to! Oblastní baseballová liga. Oblastní ředitel. Neříkej, že nemáš dost vysedávání u televize a pouštění si kazet s baseballovými zápasy. Líp utíká čas. To je fakt. Ale utíká rychleji, když se hýbeme. Už nemůžu řídit. No jo. Ani já ne. Ale chodit ještě můžeš, ne? Hřiště je odsud 5 minut chůze. Z toho sezení budeš mít opruzeniny, víš to? Já ti nevím. Musíme ty děti povzbudit. Udělat to pro ně. Rozmyslím si to. Může to i vyvolat pěkný vzpomínky. Ty jsi byl nejlepší pálkař, Donate. To ti musím nechat. Pamatuješ na finále v 75? Jistě. To jsme byli mladí. Mluvíš, jako by jsme byli starci. A ty myslíš, že lidi vyjdou ven a půjdou na baseball? Nikoho to nezajímá. Schovával jsem si trofeje pro svého vnuka, ale on je ani nechtěl. Mluví jen o fotbalu. Ale proč ne? Dokonce i Donat opouští svý lehátko a telku. Kdo ti to řekl? Jeremy. Věříš mu? Je docela dobrý. A chce pomoct dětem. S tou mojí artritidou, já ti nevím. Poslouchej se. Denně chodíš skoro 2 kilometry sem a 2 kilometry zpátky, abys tu seděl. Místo na ryby, jdi na druhou stranu k baseballovému hřišti. Už nejsme mladíci, Teo. Mluvíš, jako by jsme byli starci. Brát pálku byl dobrý nápad. Uvidíš, že jsem nadšenec. Určitě to udělá dojem. Důvěřuj mi. Tak jo. Tady. Poslyšte, děti, já vám rozumím, ale mít svůj místní tým není jednoduché. Máte hřiště? Máme. Je s tribunami pro diváky? Platit rozhodčí to chce dost diváků. Ano, máme za sebou celé město. Starý lidi, co nemají v neděli, nic na práci. Máte skutečného trenéra? Jasně, ano. No jistě. Je starý, ale moc dobrý. Velmi přísný. Jmenuje se Jeremy Bodro. Nemohl jsem přijít, protože pracuje. Jeremy Bodro? No to mě podrž. On se vrací?
Tak to máme spolu o čem jednat. S jeho zkušenostmi můžeme dělat obrovské pokroky. Teď dobře poslouchejte. Nejdřív se musíte kvalifikovat. Nebudete-li dost dobří, nemůžete hrát v lize. Přijdu se podívat, jak hrajete, ale nejenom tak. Skutečný zápas. Se dvěma kompletními týmy. Žádné dětské hraní pro zábavu. Dobře, pane. Potřebujeme hráče. Kdyby tě to nebavilo, to nevadí. A jestli neumíš hrát, ukážeme ti to. Ahoj. Ahoj. Já v neděli pořádám zápas a byl bych rád, kdybys přišla a hrála s náma. O co přesně jde? O baseball. Uvidíš, je to fakt super. Ukážu ti, jak na to. Nemá to chybu. Hele. Jak dlouho máš mít tu sádru? Ještě 3 neděle. Víš, někdy se to sundává dřív, rychleji se to hojí. S pilou to jde snadno. Jseš normálně magor. No dobře, abys nedostal infarkt. Dědo, prosím, teď nemůžeš říct ne, potřebujeme tě. Stárnu. Nejsem na to ve formě. Právě, do formy se dostaneš. Zaměstná tě to a už nebudeš žít minulostí. Víš jistě, že jsi na to připraven? Tady už nejde o zábavu. No jasně, denně budu trénovat. Pomůžeš mi s knucklebolem, že jo? Nadhazování je velká dřina. Cenou flašku. 10 centů polož je tamhle. Jo. Vrána. Orel, brána. Sláma. Ne. Liána. Tak jo. Tady je účtenka. Dobrý. Mám všechno a ještě nám zbyly peníze. To jsem já. Kde jsi? Tohle do háje. Ne, to nebylo na tebe. Jen dětské plakáty. Sundám to.
Vlastně víš co? Když je to zabaví, ať se věnují umělecké činnosti. Ty kouříš? No a? Ví to máma? Jestli jí to řekneš. Můžeš to uvnitř pověsit? To je na nedělní zápas. Mámě to neřeknu, slibuju. No tak. Se opovaž. Bohužel jsi přišel pozdě. Co? Už tam jeden visí. Cecil! Jdeme, pojď. Běž napřed, já chvíli zůstanu. Neřekl jsi mi, že tě tohle bere. Neptal jsi se. Ano? Pozvánka na baseballový zápas. To bude perfektní na podpálení krbu. Jo. Tak kde je? Řekli jsme v 10 a je skoro 11. Mít hodinu zpoždění, to už je moc. On přijde. Jo, namazaný jako vždycky. Říkal, že si nic nedá. To už jsme slyšeli. Nechte toho! Byl skvělý trenér, i ředitel ligy to říkal. Místo posedávání pojďme trénovat. Pojďte! Budeme opisovat kruhy jako plážový míč. Basketový? Baseballový? A pingpongový? A skáčeme. Rozdělte se do dvojic.
Nazdar! Tak se do toho pustíme, ne? Prostřičíme se. Tak pohyb! Už jsme se rozcvičili, dědečku. No, tak výborně. A tak budeme chytat. Do dvojic. No tak, děti, dělejte. Baseball je vážná věc, víte? Baseball není jenom... Nikolasi. Thank you.
myslím. Zapni mi ten popruh. Utáhni to. Je možný, že si trochu zhubnul? Hele, nech si to. Pánové, první míč zápasu nevyhazuje nikdo jiný než bývalý hráč za Montreal Expos Derek O'Kane. Qui lance la balle, ça fly, ça fly, ça fly, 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 fly. Si t'es pas prêt, tant pis pour toi, ça passe juste une fois. Une balle rapide, une balle lente, une balle glissante, une balle passante, une balle fourchette, une balle fléchette, une balle papillon, une balle corneille. V českém znění Ben Walter, Jan Keller, Jan Vlasák, Ondřej Balcar, Mariana Jurková, Nina Horáková, Anna Marie Jurková, Daniel Ršišev, Jakub Nemčok, Michal Linhart, Milan Slepička, Bohuslav Kalva, Luděk Čtvrtlík, Michal Guliáš a další. Překlad Jitka Rybová. Zvuk Jaroslav Kosán. Produkce Kristýna Smetanová. Vedoucí výrobního štábu Leoš Lanči. Dialogy a režie
Miriam Chytilová. České znění pro SPI International vyrobila Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, v roce 2016. Et pour qu'on rentre en action, et pour de bon, pas pour des bonbons, ni du jambon. Hey, t'es bien sexiste. Sexiste, on existe, on résiste. C'est poche, c'est moche, c'est croche, c'est pas poche. La balle, ça fly, ça fly, ça fly, fly, fly. Ça passe juste une fois. La femme est vache, tournez. Elle est folle, il est gâche. Là, on est devenu des vrais en la loi. Et vous êtes un business, hein? Pareil.